Vážení přátelé, dovolte mi přivítat vás u dalšího záznamu z Company of Heroes 1 a tentokrát tu pro vás mám několik změn. V prvé řadě jsme na jiné mapě, jak si můžete všimnout sami. Máme tady spoustu moře, což znamená jediné, jsme na mapě Point de Hack, což je samozřejmě jedno z míst, kde proběhlo vylodění v Normandii. Vím, že bych to měl zoomnout trochu víc, protože že jo, tohle je ten díky tomu módu. Ale abyste tu mapu hezky viděli celou, tak přesně takhle vypadá. Je tu pláž, přičemž teda je zajímavý, že ta pláž je jedním z Victory Pointů, to je docela zajímavý, ale dejme tomu. Za další jsou tu frakce, které jsme ještě neviděli, a to konkrétně tady dvě britské frakce, které teďka nemůžu najít. Tady máme první britské Civis Passem Parabellum a vedle něj startuje hráč, který mě překvapil tím, že je jakoby v hodnocení žebříčku buď na prvním nebo na druhém místě. Je to Sky is the Limit z klanu Terror. A musím uznat, že teda, když jsem spouštěl tu hru, že to je až tak dobrý, je dobrý hráč, respektive, že se umísťuje tak vysoko se svým poměrně skvělým skóre. No, spíš jsem tak jako omylem na to klikl, než jsem našel, kde je ten load replay. A právě jsem si všiml, aha, to je on. No a proti němu, jo, a nevím, jestli jsem to řekl, máme tu novou frakci ještě jednou, Brity. Oproti tomu jsou tu dva i Němci, to znamená, že další novinkou je, že to je 2 na 2. A ti první Němci jsou Sweet Hummel, což by měl být, teď nevím, jeden z nich je obyčejný Wehrmacht a ten druhý je Panzerlehr. A ten druhý je Sadness. Tak doufám, že nebudeme smutní celou dobu. Každopádně pointou je, že tu máme ještě další novou, v fuzovkách novou samozřejmě, frakci a tím je německý Panzerlehr. A teď už na to, pojďme na ten záznam. Protože myslím si, že ten Panzerlehr bude Sweet Hummel. Jo, no, to samozřejmě vidíte to v popisku videa, nebo taky samozřejmě v rámci toho. No, lagovalo to, ale uvidíte to v rámci popisku videa, uvidíme to já i na závěr. Ale, a nebo případně, když loaduju hru. Ale popravdě řečeno, vzhledem k tomu, že hned tady na začátku startují jednak tady paspan se granátníkama, ale když ti vylízají z velitelství. Ale hlavně jsem měl na mysli tady tohle vozítko, tak si myslím, že tohle bude Panzerlehr, ale mohu se samozřejmě mýlit. Tady nám vzniká Kubelwagen. A samozřejmě je to, že jo, 500 bodů na Victory Pointy, na vlaječky, to není žádné překvapení, to je taková ta klasika. Jsem docela zvědav hlavně na ty Brity, protože přece jenom známe z Company of Heroes 2, tak jestli to funguje stejně, asi to bude dost podobné. Tady je Universal Carrier s Brennem. Ten samotný záznam pro zajímavost se jmenuje NASCAR Britové. Takže se začínám trochu bát, co to bude. A tohle bude ten klasický Wehrmacht, protože to tady tenhle Kubelwagen, nebo respektive Schwimmwagen už jsme viděli několikrát. Tím pádem je to více než jasné. Stejně tak, tuhle vlaječku, nejvíc se teďka tady bojuje kolem tohohle Victory Pointu, kde už projíždí Headquarters Command Truck. Prvně řečeno by mě zajímalo, kam až jede, kam až si to namíří. Jo, zapomněl jsem zmínit, že asi bychom to mohli přepnout, ať slyšíme angličtinu. Tím mám na mysli samozřejmě jako Brity, to znamená angličtinu. Tak si to přepneme na ty Brity, to znamená, když už jsem mluvil o Sky is the Limit, tak si to pojďme sledovat z jeho pohledu. Koukám, že tady je hned na začátek spousta vylepšení na snajperky, nebo pěchoty se snajperkama. Naopak oba hráči, nebo teď bych měl správně říkat, že čtyři hráči, nebo oba týmy zatím ignorují ten spodní Victory Point. Vznikla nám nahoře hezká francouzská vlaječka, což je něco, co jsem hodně dlouho neřekl, když při komentování Company of Heroes. Stejně tak tady tenhle Bren, nebo Universal Carrier s Brennem, už je pod zuřivým útokem těchto Schwimmwagenů a společně s nimi taky pionýrů, kteří už tady se snaží opravit ten dosti poškozený Schwimmwagen. A myslím si, že tenhle Carrier
velice rychle. No tak museli nabíjet, ale teď už budeme bouchl. Přece jenom měl hodně málo životu, tam už to bylo hodně na hraně. A podařilo se tím pádem Němci. Udrželi tady tuhle, tenhle Victory Point, byť ten je taky umístěn tak jako zajímavě takhle v zákopu. Proč ne? Poručík, teď se člověče dívám, poručík, to mi skoro přijde jako kdyby americká frakce v Company of Heroes 2 byla svým způsobem udělaná jako Britové v jedničce. Já jsem se nikdy nedostal k tomu DLCčku nebo k těm datadiskům tenkrát ještě, který k tomu vyšel a přidali tam ty dvě nové frakce, tím pádem asi budu dost překvapený, ale tak vy jste asi na to zvyklí svým způsobem, že? A taky doufám, že od Němců uvidíme konečně nějaké pořádné tanky nebo aspoň vozidla, protože zatím jsme se od toho, od Wehrmachtu obyčejného toho moc nedočkali, krom teda samozřejmě těch Schwimmwagenů a Pumy a Königsteigerů. Viděli jsme Königsteiger už dvakrát, tudíž by mě vůbec nepřekvapilo, kdybychom ho viděli po třetí. Ale je opravdu zajímavé, zatímco tady Britové postupují tady do tohle prostoru, kde by mohli dost pravděpodobně zabrat i tenhle dům. Tak jsem docela fakt překvapený, že nikdo zatím se neobtěžoval zabrat tenhle Victory Point. Tím pádem vlastně, že jo, otočit to na vlastní stranu, odstraňování bodů soupeři. Ale rozhodně vím a myslím si, že to bude jen pokračovat. Rozhodně to vidíme daleko více vozidel, tak je vzhledem k tomu, že to je že 2 na 2, tak je tady víc hráčů, tím pádem víc jednotek, ale uvidíme dost pravděpodobně daleko více vozidel, už tady máme od Humla i Scout Car. Tady pořád jezdí ty zatracený Schwimmwagny, ty Scout Car už jsou dokonce dvě, byť tady tohle je docela poškozený, možná se dočkáme taky toho, že se dnes by opravil, což se právě teď tak děje, ten Schwimmwagen. Tak se tady už objevuje první sniper, což je celku, že jo, důležitý, vzhledem k tomu, že Britové zatím používají hodně, hodně pěchoty. A sice tenhle scout má poškozený motor, ale jinak docela zatápí těm infantry section. Teď navíc tady přichází zprava i další, tentokrát už panzergranátníci. Šmariák, pane, co to bylo, jaký bzum, zum. Si nejsem úplně jistý, že byste s tím vozidlem udělali. Ale je hezky vidět tu spolupráci mezi Němcem a že vlastně, že jo, Sednesovi pionýři opravují tady ty Humlovy scoutkáry. Push, píše Sednes. Do týmového chatu, to je důležité zmínit. To znamená, Němci teďka chtějí útočit, zatímco konečně ten spodní Victory Point, já vím, že jsem odkliknul od té zajímavé přestřelky, ale chtěl jsem říct, že Britové už zabrali, nebo spojenci zabrali ten spodní Victory Point, tím pádem Němcům odebírají další a další body. Přijde Field Support Truck. To bude tady toto. Ne, vlastně ne, to bude. Já bych tam rád klikl, ale teďka úplně nechci. Tady další infantry sekce. Přesně řečeno, jsou tam dva nebo je jeden? No tak teďka už to nevidíme úplně. Jo, jsou tady tři dokonce. Byly tři dokonce, no tak jako byli na pětníku, chtěl jsem říct, že byli vylepšení, že tenhle panáček je vylepšený obrana, že by měl ustoupit, ale oni tam byli tři, takhle tam stáli zajímavě. Jo, to bylo tenhle Field Support Truck, byl rovnou tady takhle na konci. Tenhle poručík jako intenzivně střílel tím svým stenem, nebo co to má. Jo, to vypadá jako sten. Ale vzhledem k počtu vozidel, které tady momentálně, tak už je o jedno míň, ale vzhledem k tomu, kolik tady vozidel Němci mají, tak jsem docela překvapen, že ještě nevidíme nějaké protitankové zbraně, nebo aspoň třeba vozidlo. Je hezký, jak ten kulomet střílí, jak se ta střecha zvedá, no to je, jako toho bunkru.
Svým způsobem to vypadá docela dost mile. A tím pádem Němci jednak zabrali o tenhle Victory Point, drží celou dobu, ale spíš jde tady o tenhle Victory Point, díky čemuž vlastně, že ho otočí ztrátu bodů na druhou stranu a vlastně konečně také Němci odeberou Britům nějaký bod, protože zatím mají pořád pětistovku. To jsem řekl šílený moudro, já vím, na začátku, když jsem to začal říkat, tak mě to přišlo inteligentnější. Tady major. Tak kapitán, nejprve kapitán, aha, tak potom teprve major. Ale vážně, to je úplně stejný systém, jako mají Američani ve dvojkách. Což, a vím, jsem šíleně překvapen, nějakých 15 let povídání, ale je to tak. Ale rozhodně můžu říct, že ty Brity vidíte sami, už tady na základě těch zkušeností dalších 5 kilů. Jako zatím ty vozidla docela dost drsným způsobem drtí tu britskou pěchotu. Ani AC, ani RE úplně nevím, co by mělo znamenat. Jako AC by mohlo být accuracy třeba. Slyším nějaký... Oh, no tak konečně, Marder 3, něco, co jsme ještě neviděli. Konečně, so much fucking lag, no tak Sernesovi samozřejmě to laguje jako prase. A tady tohle velitelské vozidlo bude v tuto chvíli zničeno. Přičem samozřejmě největší podíl na to má tenhle Marder, protože ty scoutkáry sice do toho intenzivně stříleli s tím. Intenzivně do toho stříleli kulomety, ale to bylo jako nic moc. A tady další konečně vozidlo, tím je teda Stuart, což se obávám, že proti tomu Marderovi nebude mít úplně moc šancí, ale zase na to dostanu něco nového, což samozřejmě my oceníme. Tím chci říct něco nového, co jsme ještě neviděli. Pionýři okamžitě zahnájí. Myslím si, že to stejné se dá říct i o tomhle Funkwagenu. Halftrucku. Ten, ty Stuarty už jsou tady dokonce dva a schválně, jestli se podaří přežít tomuhle Marderovi. Tady máme fakt dokonce 30 osů. Dobře, no tak Stuartík byl zničen velice rychle, i když asi pravděpodobně ten pak 38 taky nepřežije. Ale jsem hodně překvapen už teďka, konečno, já jsem si právě říkal. Ten ragdoll je hrozný, ale napadá mě ještě jedna důležitá věc. Zatím jsme se nepodívali, zda některý z hráčů už má nějakou... Nemá, to mě trochu překvapuje, možná, že bych to musel odpauzovat. Ne, tak zatím si nikdo nic nevybral. To mě taky docela překvapuje, že jako ti svým profi hráči, když to tak řeknu, si nevybírají, jo, že oni čekají s tím výběrem těch speciálních schopností až na hodně pozdě, to mě taky docela překvapuje. Přece jenom oproti třeba i, že jo, dvojkám, tam je to hodně rychlý, ale nakonec jediný, co vlastně přežilo od něm ten německý problém, je tenhle Stuart. Ten navíc není ten, který jsme viděli na začátku, jak přijížděl. Naopak to byl, naopak je to ten Civis Passe Parabellum. Uf, fuj, Stuart. A tady máme další Schwimmwagen. Hezky člověk odzoomuje, jak to mizí, jak to není udělaný vývojářem a na takový silný zoom out. Tady máme ustupujícího kapitána. Tenhle Victory Point mezi tím zabíral tenhle kapitán, ale jakmile se tady objevili ty dva armored cary, tak okamžitě, že jo, pochopitelně. Sice ho Němcům aspoň vzal, ale tím pádem nepřichází o body, ale nic víc bohužel nestihl. Tady dokonce máme i ten Schwimmwagen, jo. Já jsem si právě myslel, že tady není postavený bunkr, a pak jsem si všiml, že to je vlastně ten Schwimmwagen. Marder už je opraven, nakonec to přežil. Konečně Piat, no tak konečně nějaká jednotka s Piatem, přece jenom je to ta nejznámější britská protitanková zbraň. Tak se
jsem hodně překvapen, že teprve až nyní se ho dočkáváme. Zvlášť vzhledem k tomu, kolik, že jo, nepřátelských německých vozidel už tady jsme potkali. Akorát tady zatraceně skvělá mina. A nebo to byla artilerie, teď se dívám. Tady taky jsem si vlastně všiml štuhu. Takže to je další vozidlo, které jsme neviděli ještě. Ale tohle teďka mě ještě napadá, jestli nahoru není artilerie. Pojďme se podívat tady. No tak takhle na dálku toho moc neuvidím. Ale vzhledem, jako když tam dopadla ta první... A nebo to mohl střílet i ten samotný štuch, ale přijde mi na štuch takový tady velký výbuch, že je až moc. Každopádně skvělý zásah. O tom žádná. To bude asi pravděpodobně fakt ten štuch. Ale teda, že by to mělo až takovejhle výbuch. Tady kolem nás něco proletělo, či vidět to bylo. Možná tady nějaký ten barel nebo co to je. Tím pádem, jo, tak ta jednotka s Piatem přežila, já jsem si myslel, že ne. Protože že jo, to tady tak jako zrovna oni postupovali. Bližší komando se tady objevují, to je taky samozřejmě věc, kterou všichni velice dobře známe. I včetně toho jejich zatraceného kluzáku. Akorát vtipný je, že velice rychle ten kluzák zmizí. Tady navíc, jak ten Stuart přijel, tak okamžitě mu byla zničena hlavní zbraň, tím pádem pravděpodobně nepřežije ani příjezd na tuhle cestu. Teď. Tady máme štuch, který je, ano, který je sednesův. Ten Stuart velice rychle couhá, já se mu nedivím, protože teď aspoň se můžeme podívat, jestli to hodí někam, že bychom viděli, jak to vybouchuje. Myslím si, že teďka ještě jednou zkusme to. A tak tady máme pochopitelně ty komando s tím kluzákem, to už jsme viděli v akci, takže tam je to jasně, tady je 6 bodů. Tady naopak máme Infantry Assault Team od Sednese, to znamená Sturmtruppe může povolat a taky Štuch, který jsme vlastně taky viděli, takže to je taky speciální schopnost. Nebo já tomu říkám speciální schopnosti, protože ono tady je myslím komend jako od velitele, no. Jakoby jednotky. Tak, Marder, tady Štuch se otáčí pomaličku, tady operuje ten německý šavšice. Ten Štuch tady spíš zatím jenom tak jako jezdí, než že by střílel. Příliš mnoho lagů. Sednes neustále laguje na to, že vyhrávají, tak jo, to by, tak to by mohl být ten Štuch, co jsme tady viděli. Ono to jsem jako naznačovalo, že by to mohla být i ta artilerie, ale teďka jsem se už konečně přesvědčil, že to byl skutečně ten Štuch. Tím pádem velice krásný zásah. Tady kolik, myslím, 3 minimálně nebo 4. 4 vojáci padli, takže skvělý zásah. Navíc tady pionýři berou palivo. Brzy se asi pravděpodobně zaměří i na ten Victory Point. Navíc tady postupují ty Fangwageny, který to pokrývají, navíc jsou neviditelní. Což je taky skvělá feature. Sice moc jako nechápu, jak byste takovéhle vozidlo na takovéhle místě zneviditelnili, ale je to jenom hra. No a další pokus téhle britské pěchoty něco vymyslet. Přiznám se, že oni tady neustále takhle postupují vpřed a vpřed, pořád z toho stejného místa, pochopitelně vzhledem k tomu, že tady je to velitelství a tady ještě navíc medici, tak jako pochopitelně, že se vždycky zhromáždí tady, ale přece jenom pořád to zkouší dál. Je tady už o jeden piat víc. Armor command track completed, tak já doufám, že uvidíme nějaké lepší tanky od Britů, než jsou jenom Stuarty. Přece jenom nějaký Firefly by tomu slušel, nebo aspoň Sherman. Naopak fialová britská pěchota se zhromážďuje zde, kde se opravuje i ten Stuart, ten druhý, který přežil. No a jestli tenhle Štuch se trefí nějak do té pěchoty dobře, tak si myslím, že v nich tady nic nezbyde. Speciální schopnost na rychlost, nebo na rychlost pohybu, chcete-li. Jo, je to krásně vidět, že to byl skutečně zásah ze Štuhu. Tam předtím na té cestě, na té křižovatce. Ale Britové se snažili a bohužel nic víc z
toho nevzniklo. Je pravda, že ten štuch dostali na relativně nízký počet životů, ale bohužel... Jo, tady navíc ještě se objevil další kluzák. Jako na zablokování tady téhle cesty si myslím, že víc než dobrý. Blob. Ano, to je pravda. Huml má pravdu, Britové, ať už jeden, tak druhý docela dost silně blobují. Ale nevychází jim to. A svým způsobem, Němci také blobují, ale vozidlově. Oh fuck, taky dobrý. Tady velice hezká spolupráce zase obou Němců, kde vlastně, že oba ty scoutkáry začaly ostřelovat. A tady nám něco přijíždí a je to Das Panther. A nejenom jeden, ale rovnou dva. No tak, můžeme si prohlédnout i Panthera fakci. Nevím proč, ale vypadá hezčej než ty ve dvojkách. Jo, a oproti tomu Britové právě dokončili Staghound. No tak nejsem si úplně jistý, jestli proti těm Pantherům to bude mít nějaký efekt. To se začíná obávat, že to bude spíš tak jako... A tady samozřejmě protitankové dělo, které nakonec bylo zrušeno jeho stavbou, protože se přijeli ty scoutkáry a to by se nestihlo dodělat. Ten Staghound byl vylepšený o kulomet, ale obávám se, že... Tohle je od Němců totální dominance, jo. Můžeme se ještě podívat, jestli náhodou. Tady máme další kluzák, tentokrát s tankem. Tak doufejme, že možná ten, no tak, ten kluzák jako teoreticky jsme viděli tady, ale neviděl jsem nikde tank, tudíž předpokládám, že to byl použitý kluzák z Commandos. Tady nic. Huml má pantery. Jo, oni se spawnou automaticky dva panteři. Jo, tak to vůbec není OP, dobře. A Sadness už má jenom, nemá vlastně nic navíc, pořád to má to stejný. Ale jako dva pantery zároveň, dva za cenu jednoho, velice hezké. To svým způsobem tady, sice tenhle panter teda už od té doby, co jsme se tady moc nedívali, tak od těch piatů dostal relativně slušné zásahy. Ale jinak se musím přiznat, že Britové se dost zásadním způsobem nechytají. Tady je teda velká škoda, že ten štuch střílí do stromu, místo toho, aby střílel sem. Kdyby to padlo sem na ty piaty, který se snaží. Sherman Firefly completed. No konečně. Ale teda obávám se trochu pozdě, no tady to zase Němci krásně pozbírali veškerou tu britskou pěchotu. Tady sice jako přežili ty jednotky s piatem, i když tenhle teda jako hodně těsně. Ten navíc ještě utíká směrem sem k tomu vlastně velitelství, že jo, tím pádem v podstatě nikam. Ale kde je ten Firefly, toto? Yes. Ten by to mohl relativně zvrátit, problém je, že ten je jeden a těch panterů minimálně jsou dva, tady další dva killy. Schválně, kolik ty štuhy už mají? Pět. I když teďka co, možná by se mohlo... Šest? Ale mohlo by se člověče podařit výborně, no konečně, nějaký kill. Akorát problém je, že ten Firefly teďka čelí nejenom štuhu, ale i paku. A myslím si, že už sem směřuje, taky na minimapě jste to mohli vidět, oba pantery. Staghound bouchl, naprosto bez problémů. Britská artilerie. Tenhle štuk to zasáhlo víc než dost.
Velká škoda, že ten Firefly se nebyl schopen tam jako vystřelit zároveň s tím. A zatím už nám tady bouchl ten Firefly. Sky is the limit píše well played both. Sadness píše smajlíka a doufám, že si postižuje ještě na lak jednou. Ale je to hotový a myslím si, že teda jako Britové dostali ale hodně zatraceně na zadnici. Kluci němečtí si pogratulovali. Samozřejmě, lagoval jsem celou hru. Ty jsi nás jakoby táhal, ty jsi to potahal. Já myslím, že jste to potahali v oba dva. Sednes, je pravda, že Sednes měl ty štuhy, což taky dali docela potahal těma štuhama. Sky is the limit už to lívnul a myslím si, že nebude trvat dlouho a lívne to i Civi s pasem Parabellum, což jsem si tak trochu jistý, že to říkám vše špatně. A tady máme ještě pro jistotu od Sednese Tigra teda. Občas hraješ velice dobře. Máš bratku doma, no tak kluci se znají očividně, což já teď jsem takový zmatenej trošku. Nemá. Dobrá, ale teď už si myslím, že to můžeme bez problémů zrychlit, protože teď už došlo ke konci zápasu nebo ukončení záznamu, tak je to správné. Tím pádem myslím si, že bohužel teda nevidíme závěrečné výsledky, ale tady jsem vám jenom chtěl ukázat, i když to tak možná nevypadalo, tak tady Terror Sky is the limit, když se podíváte sem na leaderboards, na Panzer Elite je druhý, na Brity je první, za Američany je první a za Wehrmacht je druhý, kde je právě ten minulý člen toho zápasu, který jsme... A tady máte konec konců i Sednese, takže já jsem sice zmiňoval Sky is the limit, ale je vidět, že všichni ostatní. Konec konců je jasný, že už vlastně tuhle hru hrají jenom ti lidi, co to hráli jakoby nejvíc. Že jo, protože ti u něj zůstali, ostatní se přesunuli ať už na Company of Heroes 2 nebo na nějaké jiné strategie. Já děkuji za záznam, který poskytli kluci. Jsem rád, že jsme viděli také něco nového. To je neuvěřitelný. 4876 vítězství za Američany. 6000 za Commonwealth. Tady 7500 za Panzer Elite. Bomba. Mějte se krásně a příští týden vlastně ne. Až ten další. Naschledanou.